Je to tak. Dětský národopisný soubor Borověnka z Valtic oslavil již 25 let od svého založení. Oslavy se rok odkládaly a až letos se konečně děti mohly předvést v plné parádě. Zakladatelem Borověnky je pan Jaroslav Švach s asistencí paní Aničky Suchomelové, která je vedoucí souboru dodnes. Obě dvě hlavní osobnosti na oslavách samozřejmě nemohly chybět. Jaké byly začátky Borověnky ve Valticích? Po revoluci nastal takový útlum, než se ty instituce, všechny úřady dali dohromady zase, že? Tak spousta tady těch dětských folklorních souborů se rozpadlo. Jo? A tak já jsem začal, jak jsem říkal, od Hodonína až po Mikulov. V Hodonině Dubinu Dubienku jsem obnovil jejich činnost. Jatelinka v Moravské Nové Vsi také obnovil její činnost. A někteří zase, jako třeba poněvadž jsou tak trošku folklorně známí tady na tom Podluží, tak mě oslovili třeba, jestli bych například v Bulharech, Hrozenek, tady ve Valticích. Tady jsem začal prostě na škole tu Borověnku a jelikož s Aničkou Suchomelovou se známe a tančili jsme spolu už od 64. roku, tak samozřejmě jsem se obrátil na ně, protože měla zkušenosti a pak jsem jí to prostě předal. Jak vznikl název Borověnka? Borověnka, je to takové zajímavé. Já jsem v podstatě chtěla napřed kvítek, protože se mi to líbilo takové něžné, ale pak jsme si s Jarou Švachem řekli, že přece jenom kvítek to už má kdekdo, tak jsme přemýšleli, říkám, Jaro, tady je jedna písnička, kterou složil pan Dvořáček, jmenuje se to Valtice krásné a prostě zpívá se tam předu Jaborový háj a vzadu zas něco. A teď naraz já říkám, víš co, on tady opravdu ten Borový háj je. Já říkám, tak kdybychom tomu dali něco jako, hned vlastně napadla Borověnka, ale říkali jsme tak Borovice, Borovice a já říkám, tak Borověnka. Nebyla to Borovička, ale byla to Borověnka. A tak to prostě vzniklo. Oslavy čtvrtstoletí byly pojaty jako veřejné představení nejen dětského národopisného souboru Borověnka, ale také cymbálových muzik z Valtic. Organizaci celého slavnostního koncertu si vzala na starosti folklorní houslistka paní Veronika Svačinová, vedoucí cymbálové muziky Pidi Valtičánek, Valtičánek, Otazník a Osminka a také hudební pedagog na základní umělecké škole v Mikulově. Dneska to byla akce k 25. výročí Borověnky, která se měla konat ale už loni, jenom díky našim covidovým jakože omezením se konala až letos, ale tím, že já vlastně si úplně nespomenu jako vznik mých cymbálových muzik, ale já jsem začala s Borověnkou spolupracovat hned záhy, jak vznikla, tak jsme oslavili i vlastně cymbálkovské nějaké výročí s Borověnkou dohromady. Jaký program jste připravili? Ano, tak, program jsme připravili velice bohatý, zapojili jsme všechny nejnovější cymbálečky i Borověnky, což znamená, že u nás ve Valticích je Pidi Valtičánek, Valtičánek, cymbálová muzika Otazník, cymbálová muzika Osminka a pak vystoupila Malá Borověnka a Velká Borověnka. To je jakoby současné soubory, které vystoupily svým vánočním pásmem, kdy normálně ty vánoční koncerty děláme. Ale v druhé půli jsme pozvali bývalé členy. Anička Suchomilová vlastně sezvala dvě různé generace členů, takže jedni vystoupili se svým pásmem, druhý se svým pásmem a mezi tím hráli moje bývalá cymbálová muzika Kapuráci, taky maličkým prostě dvě písně zahráli. Bývalí členové zatančili Skočnou a Vrtěnou. Paní Anička Suchomelová nám také povyprávěla, co ji na působení v Borověnce nejvíce baví. Dělám to proto, protože mě to baví a protože ráda předávám zkušenosti. To znamená hlavně tanec, co se týče zpěvu, to není úplně tak až dobré, ale tanec. A mám radost toho, když potom děti, když se něco naučí a když potom vlastně předávají tu radost zase těm dospělým.
rodičům, babičkám a tak. Dětský národopisný soubor Borověnka má pro město Valtice obrovský folklorní význam. Je to jedna z věcí, která děti vede k tradicím folklorního života na jižní Moravě. Co vzkázal nově zvolený pan starosta města Valtic, pan Aleš Hofman, všem lidem, kteří se zapojili do fungování Borověnky? V prvé řadě je třeba jim poděkovat, protože je to velký kus práce za ty roky, která Borověnka funguje, a dneska právě mě napadla jedna věc, že prakticky Borověnka vznikla v roce 1996, kdy byl Lednicko-Valtický areál zapsán na světové dědictví kulturní památek UNESCO, takže doufejme, že se dočkáme jednou toho, že Borověnka bude jako nehmotné dědictví zapsáno do této kulturní památky. Co byste popřála Borověnce na další léta? Já bych popřála na další léta hlavně, aby přibylo více dětí, nejenom děvčátka, ale i chlapci, protože ti se hůř se jako zhání. A aby se jim dařilo, a aby, a když tady někdy nebudu, tak aby pořád Borověnka šla dál, aby pořád prezentovala Valtice a předávala radost všem lidem tady.